Amigos, zdravím vás, vítám vás u dalšího random vlogu. Tento vlog je trošičku netradiční, protože kolik hodin máme? Máme 12:34, takže je to trošku netradiční random vlog, protože pokud vím, tak jste teda aspoň ode mě, teda to aspoň nepamatuju, neměli random vlog takhle brzo. Většinou ho máte okolo tý šestý, občas sedmý a tak dále a tak dále. No a včera jsem delší době uploadnul další díl Eurotruck Simulatorů, protože jsem měl na to čas, tak jsem ho natočil. To je logický. A sakra. No a tak jsem ho natočil a bylo to pecka docela, ale byl tam docela hodně velký fail, protože jsem tam, jestli víte, jak jsou v Eurotruck Simulatoru takový, občas takový ty firmy, jak tam prostě jedete dolů do toho dolu třeba a tam máte naložit ty bagry, jakože si je máte dát jakože náklad prostě bagry a já mám, nevím, prostě jsem tam něco udělal blbě nebo jsem se blbě nějak rozjel a prostě jsem to nevyjel, ten kopec, a trvalo mi skoro 10 minut, než jsem to vyjel, což je docela pecka jako. A normálně jsem myslel, když jsem se koukal na ten záznam, takže to bude 50-minutový díl, kámo. Naštěstí jsem to stříhnul, tohle to celý, jak jsem se tam domáhal prostě nahoru. A nakonec to bylo nějakých 3/4 hodiny, nebo 40 něco minut. Což se docela dá, což není zase tak hrozný. Občas takovýhle díly jsou i normálně, jakože i z normálních herců, a zase nejsrou jsem teď udělal nedávno takovýhle. Já se omlouvám, že se docela mračím, ale ona je ráno, tak ona sice není zrovna nějak hezky, jak vidíte, žádný slunce nikde, ale jde o to, že prostě je docela jakoby zataženo a ty mraky prostě, nevím, prostě trošičku to slunce je ještě pořád nepříjemný, i když není jakoby vylezlý, jak to jinak říct. Asi nějak, wow, koukejte, jak mi tam vlejou ty vlásky. No, potom další věc, co jsem chtěl říct, že včera jsem byl na v arkádách, v tom, respektive na Pankráci, v arkádách v tom obchodním domě. Nevím, jestli mě tam někdo viděl, pokud ano, tak určitě napište do komentářů, ale docela, jakože několik lidí tam na mě dívalo, se tam na mě dívalo a pozorovalo mě, jsem si říkal, skoro to někdo poznal, nebo co, to jsem si říkal, že asi ne, protože profláklý, nebo zase tak jakoby známý, nejsme, aby nás jakoby potkávali lidé, ale jakože neříkám, že by mě někdo tam nemohl poznat. Pokud někdo poznal, tak jak říkám, napište mi do komentářů a já budu rád, že mě někdo poznal, ale nikdo mě nepozdravil, teda aspoň jsem to neslyšel. Je pravda, že já a můj sluch, to není zrovna velice úžasná, nejlepší dvojka, ale aspoň dobře slyším. Jakože ne, dobře slyším, ale no to je jedno, nebudu se to tam dávat. Ještě k tomu včerejšímu Eurotruck Simulatoru, vlastně já jsem ho uploadnul asi v 1 ráno, protože jsem ho upravoval nějak do, ježiš, do kolika to bylo, do 12 nebo tak nějak prostě, a než se to vyrendrovalo a pak následně uploadlo, tak to trvalo taky nějakou dobu, takže kvůli tomu jsem šel později spát, než jsem chtěl jít spát, protože dneska ten dnešek jsem potřeboval být trošičku vyspalejší. No a kvůli tomu jsem vlastně šel trošičku později spát. Nebo ne později, ale tak nějak jakoby trošičku jakoby normálně, jak jsem tam chodil spát. No a to, jo, ještě k tomu včerejšímu Eurotruck Simulatoru teda. Chtěl jsem tam udělat to, že by jsem tam dal jakoby timelapse, že by jsem to dal jako zrychlený záběr, nebo ne, timelapse, že jsem to dal jako zrychlený záběr, jak jsem tam vyjížděl ten kopec, jenže prostě něco se tam pokazilo a potom jsem to nějak jabby udělal a takhle, prostě to by to bylo ještě na díl a bylo by to třeba do několika do rána, nebo bych to ještě dodělával dneska, což se mi zrovna dvakrát nechtělo kvůli tomu, že vlastně ten let's play měl být na včerejšek a už tak jsem ho uploadnul, ne včera, ale vlastně dneska brzo ráno, hodně brzo ráno. Nějak v okolo tý jedný, no, byl na YouTube. Nekoukal jsem se zatím, jaký má ohlasy, ale doufám, že to nebude žádný, jakoby,
hejterský úplně. I když tomu se v podstatě ani nevyhnu, ale to je jedno. To neřeším, haters neřeším, takže to je jedno. Tak, potom jsem vám chtěl ještě jednu věc říct, ale nevím už, co to bylo. Kde mě můžete potkat, už jsem to zase zapomněl. Mám v plánu někam jet, jakože do centra zase někam někdy, ale v podstatě mě můžete potkávat skoro každý den na Andělu, nebo vlastně jako každý den na Andělu, protože tam projíždím tak nějak kvůli škole. A většinou tak nějak po tom obědě, no, jakože ne po 12, ale třeba po týdny, no, většinou. Ale ve čtvrtek ne. Ve čtvrtek mám bohužel do 14:30. Ale je libový, že v pondělí mám mít normálně do 5, ale nám odpadla odpoledka už po 4. nebo po 5. za sebou nám odpadla odpoledka, takže mám naštěstí jenom 6 hodin. Prostě paráda. Úžasné. Jsem šťastný. Takže jo, takže to je největší paráda, prostě že mi odpadne odpoledka. 5 za sebou. No, tak to se stává, no. Nebo respektive vlastně jakoby 4x za sebou, jenže poprvé, když... Nebo takhle, my jsme se jakoby prohazovali, to už jsem říkal v několika videích, myslím, že to říkal i Syneček, že se tam prohazujeme, že někdo má dílny, potom má někdo hardware, jakože tam něco, jakože třeba skládáme kompy a takhle, a pak je jakože elektrotechnika, jakoby, že tam třeba něco se zásuvkama děláme a tak dále. A vlastně já mám teď tu část, tu elektrotechniku, předtím jsem měl ten hardware a po první jsem měl dílny, tam jsme třeba pilovali a takovýhle. No, nebavilo mě to vůbec, ale to je vedlejší. Teď máme tu elektrotechniku, teda já a mý spolužáci samozřejmě, taky to je jakože na tři části to rozdělený. A 11 nás je v jedné té třetině. No a poprvé, když jsme ho měli mít, jakoby poprvé, když jsme tam měli jít, jakoby poprvé, řekl jsem teď v jedné větě třikrát poprvé, to je jedno. No, no to nebyla věta, bylo to spíš takový blábol. No to je jedno. Tak jsem ho měl mít, ale ono to odpadlo. Potom po druhý, když jsme ho měli mít, tak už jsme ho měli, ale měli jsme ho jenom první hodinu a pak nás pustil domů, což je taky paráda. A teď nám to vlastně třikrát zase odpadlo. Takže krása. Jo, dvakrát, třikrát, já teď nevím, to je jedno. Prostě nám to hodněkrát odpadlo, v podstatě jsme ho viděli jenom jednu hodinu a měli jsme ho vidět 10 hodin. Ne, kecám 10, více jak 10. No, prostě nějak takhle okolo toho. No, takže tak, to by bylo asi pro ten random všechno. Je trošičku, říkám, netradiční k tomu, že... Tam něco letělo. Že je brzo ráno. Nebo ráno ne, ale dopoledne. Odpoledne teda teď spíš. Takže já se s vámi loučím. Doufám, že se vám to teda random líbilo. Pokud to bylo ve cenách, když hodíte toto video likem, pokud byste chtěli být informováni o dalších videích a nemáte u nás odběr nebo subscribe, tak je dole tlačítko odebírat. Pokud byste chtěli, aby se na nás dozvěděl více lidí, tak sdělejte Syneckovo video, sdělejte moje video, sdělejte náš kanál a napište mi nějaký hezký komentář. Loučím se s vámi. Adios.